Už se skoro uklidnil a nemám problém. Ano. Já... Dalo se přihlásit, ne? Jak jako nedaří se ti přijela. Já už jsem párkrát zkoušel, nevíš to, co? Ty zapomněl heslo, nebo co se stalo? Já nevím. Já už jsem zamase, už jsem to trefil. Tyhle, to za 3 hodiny se zvládl takhle zřídit, jako, to je šílený. Report, feedback. Jo, aby ses nepobil, korona. Já píkuju. Kořen řekl jako joke, jako že je nafetovaný, ale podle mě jako je nafetovaný. Počkej, Určitě ne, určitě ne. Počkej. Tohle podle mě není jako jenom... Tohle podle mě není jenom klasická intoxikace. Ty vole, kořen hraje jako ještě na midu mage, vole, v tomhle stavu, no tak to bude něco. Ne? To vidíš. Ještě hraje proti Zedovi, no ty pičo. Ne, to je v džungli, já tam hraju proti Kaštanovi. Nepičo, jak mě to tady rozházel. Jsem teda strašně překvapený, že se zvládnu zřídit za, tak, jako asi za hodinu, protože já když jsem ti volal, tak jsi byl ještě v pohodě. Ne, nebyl. Ne? Ne. No co přišlo, že jsi byl v pohodě? Měli jste jít dolko a měli jsme si pustit nějakou komedii, protože kořen by teď normálně umřel přitom, jako. No, Já jenom doufám, že je to normálka. je to normálka, no. Ty jsi parádní. Jsem rád, že mi věříš. Jo, věřím ti, neboj se nic. Jak bude konc vypadat ta gym dieta potom, co se takhle rozjebal? Jo, já jsem ještě neviděl nikoho, kdo by po džínu přibral. Takže ještě jednou, po čem? Po džínu. Po džinu? Ty jsi pil džin? No, jo. Ty vole. Teď to nebylo ani pivo, jo? To prostě byl jenom džin. Jo, Dobrý, dobrý, Bylo dobrý. to aspoň s tonikem, nebo jako? jo. Jo. Už jsem myslel, že jsi to udělal jako úplně na prasáka, jakože čistý No, gin. ne. My si nechali namíchat. To je ale actually dobrý pití. To cením. Jo, 50-50. No, 50-50. No to zas ne, teda 50-50, jo. Jo, my jsme to měli 50-50 ve třech, dvakrát. No, vypili to, no. Je to špatný. Jak je to špatný, to ještě gitara nezačala, ty vole. Vlastně tady neabuzuje. Já tě abuzu, prosím tě. No, nevím, skočil na mě, dal mi za polovinu životu, hotovo, konec. Normálně tam vyskočilo teď asi 20 bodbanů. Hotovo, konec. Myslel, že tě půjde, jo. On není greedy. Není, no. Škoda. Netrefil si Nějaký jo. kokot, high roll, no, platy na 4. Na to v životě nedosáhnu. Chlapi, je to průser. Je to průser? Těžké. Chceš Jde na stát? bekák. Já jsem zjistil, že jako Mel zrovna jako nevyniká proti ADCčkům. Myslím, že v tom stavu nevynikáš proti ničemu, teda. I kdybych vynikal, tak nevynikám. Tak to bylo hluboký, no. To bylo hluboký. Já si myslím. Písal cvit kořen. Podle mě jakoby kořen za chvíli zažije takový to vole, že se jako bude chtít srát a blade zároveň a udělá screenshot, jakoby. Ne, já jsem vystranej. No dobře. Ne, já jsem vysranej. Okno otevřené. Jsem ready. Okno otevřené, kdybych chtěl skočit. Ne, To tak, no. kdyby mě začalo natahovat. Já jsem myslel, že když se ti bude chtít takový srát, aby si musel jít na záchod, že jako vysrat z okna. Zase takový prase nejsem. To je krásný ten svět. No počkej vole, za nějakých vole 12 hodin už nebude. Jen zbagnul zvuk. Cože? Kořen mluví normálně jak ty NPCčka s Kingdom Come, ty vole. Nevím, Mare, tady furt někdo žere kukisky. Cože A žere? teleportuje.
Co? Bude to zní jak summoning. Ten alkohol normálně... To zní ten jak alkohol Summoning. Ten alkohol normálně jako amplifynul ty voices, co má kořen jako... To je ty kokot. Co? No. Já nevím, ty kokot, tady byly nějaký divný Ty zvuky. pičo, no, to nevím, ta ulti To je blbý, no. No tak jako... Try it. A už přišel Jax, ale teda... Kořené. Kořené, dějou se I akce. tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. No, tak nemáme. Bojdy, to nevadí. Z klasický vole... Kámo. díky za lidi. Ježiš, já jsem něco viděl, já jsem něco viděl. Čeče, to by mohl být dobrý bait, ale hele, pam. On je dementní ten Draven. Jo. Moje vole. Víte, co je dobrý? Jedu zítra o 7:30 hrát fotbal. Jo, tak to určitě půjdeš, no, Mhm, věřím ti. mhm. 100%. O 7:30. Spolehnu se na to. A to jste se domluvili, chápři, co jste se tam božrali jak prasata? Že jdete hrát fotbal? Jo. Hej, normálně, kamo, kde je ten mím, vole, když ho potřebuju, já ho mám uložený na mobilu, vole, takže když si ráno voláte s mošem, že ještě platí ten gym, který jste si domluvili na ráno, vole, je to pičovina? Je to pičovina. Ne, u nás ne. Jo. Spolehni se na to. Vydrží bez slovo. Je to pičovina, že? Zvlášť Je to dneska. pičovina. Už to je nějaký peťák jako by ten proti mě. To znamená, viděl jsi ten Facebook post, co jsem tam poslal a... Ten poslední Facebook post, co jsem tam dal, jak jsem myslel, že je to kořen. A Ty počkej, pičo. odpovím si sám. Myslíš si, že něco vidím? Já jsem se jakoby korunoval na náhradníka No. a zástupce ředitele. A čeho jako ředitel seš? No, tebe. Čeho? Tebe. Tebe? Kámo. To je nějaký šprým, jakoby. Jo. Jo. Kama ta botlinka je normálně mentálně prostě. Jo. Oni tady dělá nějaký divný zvuky, more, to volko. Hej. Jino, co ty myslíš o tom, že kořen půjde zítra v 8 ráno na fotbal? Ne, já jdu v 7:30 na kafíčko, abych se jakoby spravil. Převezli jsme vás. A v 8 jdu na fotbal. How many are in my store? No? Ty pičo. Dobrý. Ten meč je docela dobrý. Tak jako, koukám, že na tom ještě nejsem tak špatně, že na to ani nevidím asi, že jsem na tom líp jak že. To je v pořádku, ten vypadá jako podobně jako ten Jax, co jsme měli ule No. v Rankedu. Jo, ten byl dobrý. 1.13 nebo kolik měl. No. Běž mi na ten mit. No, jak chceš. Jestli si myslíš, že trefím stůl, tak útočit stáleš. Dnes to naštěstí nemyslím, takže dobrý. Tady má Vardu týpek, nebo ne? OK. Jo, Jo, dobře. 50-50. 50-50, no dobře. Buď nemá, nebo má. Jo. To je obrovská moudrost, no. No na Kaštana jsem ještě neviděl tu hru. Jak je to na lince, ne, s tebou? Nebo co? Asi. Během tady chlapa. Ahoj, čau, kdo jsi, co jsi, zdravím tě. Jak vám to jde? Kořen je úplně kantára. Ty jsi přišel jako do dobrý divočiny teďka, jako kořen je najebaný jak práve. Můžu? Nemůžu dát hodinky, protože jsem prostě ve stunu, vole, jak prase. Ale řekl by ti, že nic nepil, veď? To je jasný.
Ne. K tomu jako Kořen tady není nejhorší hráč a to je totálně vyjebaný z toho alkoholu. Tak máme tady dokonce horšího hráče, no. Jebanej a zároveň najebanej. Ano, všechno najednou, přesně tak. Takže máte rajt sobotu, nevím, já to Ale- znám. Já si myslím, Jo, počkej, že bych jakoby neměl vůbec stát do toho all-chatu. Víš něco do chatu? Jo, zákl jsem se. Ale myslím si, že se ti lidi potom cítí nekomfort. Jako jak kdybych chodil z soboty do práce, ne, to se zabil. Zavolaj si je tak, no, jakoby. Ty jako, že ty v té práci koukáš jako na videa, tak... Takže pane zpěváku. Buď Já si pamatuju moc dobře tu konverzaci vole s Kubou, že? Nebuď jsem... No dobře. Nechme to tak. Je? Ale... Kamo, každý je hrozně rychlej. To je podstata věci. Tak říkáš, no. Jsem rád, že jste mi tak strnul mitku. To mě velice pomůže. Myslíš, že tady mají Vardu? Já si myslím, že... Ne? Co, do ty hospody nesmím chodit. Jo? Jo. Hmm. Ty pičo. Já jsem se na to koukal retrospektivně. Ano. Co? Já taky jsem viděl, co se mi stane. Koukal jsem na nesila se supporta. Jde to jako Kořen, ano. Dobře se všimnu. No dobrý. Jsem ani nebyl najebaný a vyhrával jsem linku. Teď jsi najebanej a vyhráváš jí? No, Ne? Ale nevím. prohrávám je méně než jak... Až srovnáme 177, 1, 5, 2, 8, jsem líp. Můžeme pušovat, no, I guess. Tak to už jsme se jako smířili. Myslím si, že to bylo jasné od první minuty. Myslíš? Ano. Ano. Já jsem se nechtěl takhle jakoby sničnout. Cením přínos, cením. Robert Záruba, Klo. jsem odborník. Já si myslím. What? No to fakt trefilo. Ne, co děláš ty kokot? No já jsem myslel, že mi to nepřitáhne a ono mi to nějakým pixelem přitáhlo k tomu zmrdovi. Tak jsi retardovaný. A já backnu a dám mutinu, pohoda. Pičo, co se tady děje? Co se tady děje? Kořene. Klídeček, dáme klídeček. Nevím, co se mi stalo. Já věděl. Já ne. A když to není, je absolutně nespravedlivý. Dobré. Plat, gold, silver, 0. 0, diamond, plat, bronze. Dobrý, prohrali jsme. Dobře. Děkuju. Děkuju za to. Jo. Že on by nevěděl pak, co má dělat, že? On by přišel do té hry, vole, v tom LEC a řekl by, no, všichni jsou v Challengeru, takže je to 50/50. Ber to tak, no. Kamo, ale co ty tam zase provádíš? Nevím, ty kokot, jsou tady všichni, my tady nejsme nikdo. Tam nemáš turetku, vole. No co jako mám dělat do piči? Já ty tam nemáš ani tier 2 turetku, ty vole, tak se radím, že tě tam zabili, ty vole. No, tak to já tady můžu. Ty pičo, kolik to je Vard? Proč komu to hrajem? LEC? Hej, kdy zabili barona? Ty vole, What? ne, to už je tak 5 minut zpátky, vole, ty žiješ v minulosti, vole. Kamo, what is this? Kořen Já mám kill!
Kořen normálně žije v minulosti, ty vole. Oni přece mě tam zabili barona, vole, a kořen. Dobrý. Líbí se mi, jak jsme měli ještě tu konverzaci, ne? Adame. No, Že dělají barona, ale neudělám s tím nic. no, ano. Kořen, vole, kořen. Vyzvali barona. Tuším. Adame, jsem rád, že jsi jakoby gangoval botlinka to nevyhrál. No, tak já jsem gangoval jako tak nějak všechno. No, mu to bylo jedno. Mně ne. Ale byl jsem párkrát u tebe, ale ono je problém, že... Tam nebyl. Myslím, že jsem byl na tom medu. Jak No, nebyl, tam vole, teda nebyl. Ale tam zabil Akšana, vole. To pamatuju moc dobře, vole. jako myslím, že tam byl. Bylo celou hru. No dobře, dobře, dobře. Byl tam. Já si pamatuju, že tam byl. Ne, nebyl. Ne. Ne, nebyl. Počkej, ne, ale ty jsi jako, tvůj mozek je momentálně ten Internet Explorer, tak počkej ještě tak 5 minut a možná ti to přijde. Jo, možná tam dojdu. Adame, proč mi to děláš? Co ti dělám? Ty jsem nebyl, vojebáváš ty kokot. Kamo, tak já nevím. Jenom říkám, že tam asi byl, podle mě, jakoby, bych Kamo, řekl. byl Jsem tam. nebyl. Byl tam asi tak na levelu 6 nebo vole, kdy to bylo a zabil Akšana. Co je? Vole, Dobrý za root. hovno. To byl dobrý Viděl root, jsem to no. na vlastní bulvy. On mě zabil na auto, tak. Stává se, no. To Jack se portí, pome. Uvidíme mistra Jackse. Tak neuvidíme. Byl jsem ready, ale bohužel. On jim nic jako nedělá. No dobře. Jax je jedna věc, jo, ale ta naše botlinka to byly fakt z rudy teda.